Profesně i osobně. Tak profesně samozřejmě, tak to byla nějaká jakoby, nějaký vzdělání, který, že já jsem předtím absolvoval střední uměleckou školu. Ta akademie mě potom posunula daleko dál v tom hledání výrazových prostředků a v tom uvědomění si toho, že ten obraz, kterýmu jsem se věnoval první 4 roky u pana profesora Zdenka Berana, takže ho můžu začít vnímat i v širším kontextu, že se nejedná jenom o nějakou technickou záležitost, i když ten ateliér byl samozřejmě i na tu technickou kvalitu jako velmi zaměřen. Ale na druhou stranu já musím jako zpětně pana profesora Berana trošku rehabilitovat, protože byl často považován za to, že se jako věnoval jenom té technické stránce studentům, že ji předával studentům, ale on měl velký rozhled a nutil nás uvažovat jako v širším kontextu a uvědomění si malby i v kontextu jako vývoje dějin a podobně. To bylo pro mě samozřejmě velmi důležitý. Potom strašně důležitá je konfrontace s ostatníma na té škole. Nechci použít slovo soutěživost a rivalita, protože to v umění nemám rád, ale je to nějaká konfrontace, která člověka nutí k tomu se naopak obracet víc sám k sobě a hledat svoji vlastní cestu. No a do života i taky tak mě Avu přinesla ženu, protože byla tehda studentka u profesora Shane Adela Babanová, tak to je moje žena doteď, takže to velice ovlivnilo můj život. Tak v době, kdy já jsem tady byl, tak ta generace, která tady učila, tak v podstatě oni většinou vyšli z takové jako ilegality, z disidentu a v podstatě oni vstupovali taky do nové doby. Jo. Takže já to neberu tak, že bych to jako vyčítal ty tehdejší generaci, ale samozřejmě pro mě jako tady chyběla daleko větší otevřenost pro nějaký mezinárodní kontext. To, o čem jsem hovořil jako o té konfrontaci, tak to se dělo jenom velmi lokálně, jenom mezi studentama. Ale v podstatě se sem dostávalo strašně málo zahraničních studentů a už vůbec jako strašně málo lektorů, který by, dejme tomu, tady ukázali nějakou jinou perspektivu. To mě chybělo velice. To bylo taky spojené, že my jsme trošku tápali v jazycích, že my jsme se je učili až nějak jakoby po revoluci a tak dále. Takže to byly věci stáže, že, jo, že byly, ale byly velmi slabý, musím říct. Jo. Byly to takový jako, nevím. A tak tyhle věci jsem postrádal. Potom samozřejmě zpětně nějakou jako mimo to hledání té vlastní cesty, jo, myslím v tom toho uměleckého řádu, tak tady chyběla nějaká obecná znalost toho, co teda mám udělat, pokud chci mít výstavu, nebo jo, jak vůbec svoji práci prezentovat, kam se obrátit, nebo jakou cestou, nebo ještě líp jako zapojení už těch studentů do nějakého uměleckého provozu za hranicema školy, což se dělo jenom v nějakých lokálních galerií, ale asi to podle mého názoru nebylo dostat čující, protože vím, že pro řadu z nás ten přechod po té škole byl jako pád do takové černé díry, který samozřejmě asi trvá dodnes. Ono, to období je nutný pro ten vývoj, ale aspoň po nějaký, jako, mohla by nějaká teorie k tomu, jo, že
Takže samozřejmě, že si každý potom jakoby projde po té škole zase jako vlastní cestou hledání té identity v té společnosti, ale myslím, že je dobrý vědět, do čeho jako padá. Do určitý míry já jsem vlastně za to období zpětně strašně vděčný, protože já jsem nějak působil jedno období, ještě byla vojna, že jo, v té době, tak já jsem šel na civilní službu do nemocnice na rok, jo. A to byla taková, jako pracoval jsem tam s vozíčkáři a to byla taková zkušenost, ke který bych se asi normálně nedostal. Takže ne, ta nebyla důležitá jako pro mě jako v té kariéře, ale samozřejmě pro mě jako pro člověka. A potom jsem dostal ale jakoby doporučení, pak jsem se živil jako kameraman stageový, natáčel jsem různý koncerty a podobně. Potom takovým důležitým milníkem bylo, že mě kamarádi přesvědčili, abych podal aplikaci do Vídně na Henkel Art Award, která potom pro mě znamenala, že jsem to vyhrál a zároveň se mi tam podařilo najít galerii, se kterou jako spolupracuju dodnes a tam nějak ta jako profesionální práce začala nějak se vyvíjet. Ale samozřejmě žádný, jako člověk potřebuje obrovskou dávku štěstí, že jo, nedá se asi nic naplánovat jako dopředu, to já netvrdím, ale já si myslím, že člověk by mohl vědět a mohl by ty věci vyzkoušet. Jo? Jestli vyjdou nebo nevyjdou, už je potom věcí osudu a nějaký náhody a štěstí, ale měl by vědět, jak si připravit nějak to portfolio a tak dále. Já vím, že řada studentů prostě si ty věci fotí sama a nebo jako jenom ten, jo, jak připravit prostě tu prezentaci té práce, protože dneska ta komunikace je hodně i přes internet a nikdo nemá čas za váma přijít se podívat na ty originály. Takže to všechno musí mít nějakou úroveň a tyhle věci myslím, že je nutné si uvědomit. No.